Dobrý den, vážení přátelé. Je tady pořad Nad dopisy posluchačů s interakcí. Hned na začátku tohoto pořadu mám k vám prosbu. V této první části pořadu nevolejte, protože mám vypnutý studiový telefon. Mám toho hodně na srdci a na jazyku. A telefony by rušily. Takže budu vaše názory a telefonáty případně brát ve druhé polovině tohoto pořadu. Tak za prvé, páteční pořad s poslancem Volným. Za prvé, nemám rád zrádce. Znám se s Tomem Okamurou 5 let. Nikdy mě nepodrazil, nikdy mi nezalhal. Když se stal puč v Úsvitu, tak jako nečlen a nestraník a člověk dívající se na problémy zvenčí a podporující jedinou stranu s národním cítěním, jsem stál proti Úsvitu, protože nemám, a to opakuji, zrád zrádce. Jeden z reakcí na páteční pořad s panem poslancem Volným napsal náš posluchač, že jsem byl tímto pořadem zaskočen. Má naprostou pravdu. Byl jsem zaskočen. Ještě jednu věc předesílám. Před tímto pořadem s panem Volným mě Tomio Okamura žádal, abych pořad nehrotil. Abych nedával panu Volnému kontroverzní otázky. Protože všechno to by jenom škodilo SPD. Já jsem se tím řídil. Pan Volný dostal prostoru na to, aby tam donekonečna několikrát opakoval stanovy. Je to zbytečné pro nestraníky. Ale vycházím z jeho slov, se kterými jsem se bavil soukromně s ním před jeho návštěvou České televize. Musím říci mnoha slovy nic, prohlásil, když čekal na autora České televize. Přesně tímto způsobem postupoval i u nás. Mnoha slovy neřekl nic. A na ilustraci, jací příznivci pana poslance Volného, pak se ještě dostanu k dalším faktům, jsou, tak vám přečtu mail, který mi přišel v době vysílání, tedy 1.3. v pátek 1.3. ve 20 hodin 3 minuty, tedy v době vysílání. A napsal mi tento mail František Křenek. Cituji doslova. Přestaň na Volného zvedat hlas, nebo tě klepne, dětku vyšinutej, když je ve studiu Tomio, lezeš mu do prdele jako Husák Brežněvovi. To byl mail 20.03. Další mail 1.3. 20.30. Opět František Křenek. Tvá zaujatost vůči Volnému nemá nic společného s práci profesionálního nomináře. ČT v bledě modrém, hovado, hnul si mi žlučí, ať tě trefí šlak, kurvo, bolševická stará. 1.3. František Křenek, 20.30. A dál. Moje odpověď. 2.3.10.02. Velmi inteligentní mail, děkuji. Přečtu ho celý v pondělí, aby posluchači slyšeli, jak jsou inteligentní lidé podporující zrádce SPD. A mimochodem, možná na rozdíl od vás, jsem nikdy v KSČ nebyl a naopak, byl jsem minulým režimem pro politiku stíhán, ale to je nad vaše chápání. Odpověď: kapalety z mrde bolševickej. Poslední. Opět kapalety z mrde bolševickej a nevyhrožuj STBáku. Podepsán Křenek.
Mám dvě možnosti. Tyto maily naplňují skutkovou podstatu trestného činu. Mohl bych je přeposlat Policii České republiky a podat trestní oznámení. A dál bych mohl vznést žalobu a požadovat za pomluvu velké peníze. Nic z toho neudělám, protože takovýhle člověk, jako je František Křenek, je podle těch mailů, a každý rozumný posluchač to musí vědět, poznat, tak inteligence tohoto člověka je opravdu nižší, než má automatická pračka. Takže s ním se už nijak zabývat nemohu. A nechci tedy. Takhle ne, nemohu, mohu, ale nechci, protože to je zbytečné. Udělám jednu věc, že ho zablokuju, tohoto pána, aby neotravoval. Jinak není ani den, aby se mi podobnými maily neozývali sluníčkáři, mladíci, možná ještě škole neodrostlí, ale to mi v podstatě je jedno. Tady jsem jenom chtěl ilustrovat, jací lidé podporovali pana poslance Volného. Stejně tak v té samé době jsem dostal několik SMSek od paní Jany z Orlové, ve které mi, schrnuto nebudu to číst, schrnuto do jedné, bez Volného SPD do Evropského parlamentu se nedostane. Já ji to neberu. Já jsem taky přesvědčený, že bude mít SPD velmi těžkou v roli se dostat do Europarlamentu. Ale proč? Podívejte se na to načasování. Těsně před volbami. 2 měsíce před volbami. A bude to gradovat. To nebyla náhoda. To byl úmysl. Co to všechno způsobilo? Pan Volný u nás byl 2x v rádiu před tímto posledním pořadem. Byl tady na doporučení Tomia Okamury, který mi ho poslal, dal mi na něj telefon a požádal mě, zdali bych si s panem poslancem Volným nepopovídal, aby se dostal více do veřejného mínění, protože má dobré názory a skvělý projev. Já jsem se pana poslance Volného ptal, zdali nehodlá kandidovat, nic netuše samozřejmě, do Evropského parlamentu. Odpověděl mi, že nikoliv. Že jeho vzestup byl raketový, že předtím v politice vůbec nebyl, teď je v krajském zastupitelstvu, je předsedou Moravskoslezského kraje SPD a je v poslanecké sněmovně a jeho ambice tím končí. A najednou tady vystál problém. Přišel dopis usnesení 9. regionální konference, ve kterém žádá Moravskoslezský kraj a vyzývá, aby vzhledem k předpozím na vysoce nadprůměrným výsledkům ve krajských parlamentních a komunálních volbách založené na tvrdé práci členské základny usilovalo v rámci stanov SPD a demokratických vnitrostranických primárek o 2. místo kandidáta MSK, tedy Moravskoslezského kraje, do Europarlamentu v nadcházejících volbách. Sakra, to byl obrat. Mně řekl, že nehodlá. A tady regionální konference požaduje 2. místo. Pan Volný ve svém pořadu mi řekl, že na výsledku komunálních voleb se na něj obrátilo to místní sdružení nějaké s tím, že by měl kandidovat do Europarlamentu. Připomínám, komunální volby se konaly začátkem října 2018 a tedy pokud napsali dopis panu Volnému, aby kandidoval do Europarlamentu, tak v době, kdy u mě vystupoval, já jsem se ho ptal, to už musel vědět. Pak nechápu, proč to nepřiznal. To je jedna věc.
A dále. Co si myslet o této věci? SPD založil Tomio Okamura, Radim Fiala, Jaroslav Holík, Jiří Kobza a další. Tomio Okamura a Radim Fiala si na svůj osobní majetek na kampaň do parlamentních voleb vzali úvěr 9 milionů korun. Každý z těchto 9 milionů korun pro každého ze stranických peněz, které dostalo SPD za volby, tedy 176 milionů korun během 4 let, si nevzali ani jeden, ani korunu. Splácí tento úvěr oba dva ze svých příjmů, ať už parlamentních nebo svých soukromých. Mají tedy plné právo tito lidé, kteří zakládali SPD a nevěděli, když si brali ten úvěr, jestli se SPD vůbec do parlamentu dostane, protože bylo záměrně ve všech sdělovacích prostředcích jejich preference ponižovány, tak, aby odradili voliče, tak oni dva nevěděli. Zdali se jim těch 9 milionů vrátí, anebo zdali je odepíší. Pokud by je nespláceli, přijdou oba dva o majetek, taková zní smlouva. Kde byl pan Volný v té době? Kdo ho znal, pana Volného, v té době? Nebýt SPD, kterého oslovilo, kterého dalo na navolitelné místo kandidátky, tak by pana Volného neznal, kromě nejbližšího okolí v republice, nikdo. Jenom přes Tomia Okamuru, Radima Fialu a přes jejich SPD se tento člověk dostal do sněmovny. A znova opakuji, Tomia Okamura mi ho doporučil jako skvělého poslance. A teď, co píší? Za prvé chtějí změny stanov, které stanovili ti otcové zakladatelé, a bylo jich několik, ještě předtím, než vůbec znali jméno pana Volného, a chtějí ty stanovy změnit tak, aby měli co nejvíce v Moravskoslezském kraji rozhodovacího práva. Ale co mě zarazilo? A co zarazilo i Tomia Okamuru? V bodě 3, je to řečeno Tomiem Okamurou, prosím, já to jenom si to vytáhl z toho rozhovoru a zapsal si to. V bodě 3 členská základna vyzývá nově zvolené RK, SPD, MSK a tak dále pokračování o snahy o demokratizaci stanov. To znamená, že ty stanovy předtím nebyly demokratické. Proč tedy do nedemokratické strany? Protože strana, která nemá demokratické stanovy, tak by nedostala od ministerstva vnitra povolení k činnosti. To za prvé. A proč do té strany tedy chodili? Protože chtějí uzurpovat co nejvíce moci. Ale hlavně, ptám se, kdo z vás by ve snaze pomoci hnutí, za které kandidoval a za které dostává 120 až 150 tisíc měsíčně za odměny za poslaneckou funkci, kdo z vás by v té chvíli uvažoval o tomto? Se zaměřením na zřízení 14členného celorepublikového předsednictva složeného z předsedů reorganizací a z 5členné výkonné rady volené celorepublikým představitelstvem na základě 2/3 shody celorepublikového předsednictva. Tak chtějí změny článku, a teď pořádně poslouchejte, určujícího rozdělení financí v případě zániku hnutí a dále odstranění práva veta kteréhokoliv jednotlivce, které bude nahrazeno 2/3 souhlasem či vetem celorepublikového předsednictva. Vysvětlím. Každý normální člověk, který chce pomoci straně hnutí, bude chtít změnit stanovy, článek ve stanovách, který určuje rozdělení financí po zániku této organizace,
Není to tomu tak, že toto usnesení s tím už dopředu počítá? Se zánikem organizace? A s rozdělení peněz? A vzpomeňte na Úsvit. Ten taky postupoval podle zákona a podle stanov. A o co se jednalo? O rozkradení tehdy 60 milionů korun. A rozkradli se. Mně to připadá naprosto stejný scénář. A zase, pokud by na to předsednictvo SPD přistoupilo, tak by o to hnutí, protože to není strana, ale hnutí, rozhodovali lidé, kteří jsou v té straně třeba chvíli. Já neznám takovou stranu, která by si toto nechala rozvrátit, aby rozhodovali nějakí lidé, kteří tam přišli před chvílí. A na jejich zádech, na jménu Tomia Okamury, SPD a Radima Fialy především, se dostali tam, kde jsou. Je to scénář naprosto stejný, jako byl scénář u Úsvitu. Zničení SPD, proto taky už chtějí ten změnit článek na rozdělení peněz po zániku, protože v době, kdy je SPD velice úspěšné hovořit o zániku, tak to může jenom člověk, který o tom uvažuje. Tak, jsou tam podepsaní zapisovatel, ověřovatel a předseda, tedy magistr Volný. Někteří z příznivců pana Volného vyčítají Tomio Okamurovi, že to neměl vytahovat na veřejnost. Tomio Okamuru nic nevytahl. První, kdo se na svém facebookové účtu a na Facebooku o tom rozepsal, byl právě pan poslanec Volný, který psal, že bude kandidovat na místo předsedy tohoto hnutí. Já jsem se Tomia ptal, kdy budou mít sjezd, naplánovaný sjezd, volební sjezd, protože to mají na 3 roky, tedy za 2,5 roku. Načež mi kontroval pan Volný tím, že na každém sjezdu, který se koná letos, může Valné shromáždění, nebo jak se tomu nadává, já nevím, zkrátka ten sjezd, může přijmout většinou na návrh někoho další bod. A tam on chtěl kandidovat na předsedu hnutí. Matteo Salvini se s podobnými problémy potýkal a potýká stále. Matteo Salvini prohlásil, teď prosím cituji, každý sadař, když na malém, mladém stromku objeví schnilou část, musí ji odříznout. Pokud by to neučinil, hniloba napadne a zničí celý stromek. U jakékoliv organizace je tomu přesně tak. To jsou slova Mattea Salviniho, prosím. Takže, znova opakuji. Nemám rád zrádce. Pořadu, který jsem měl s panem Volným, jsem snažil se nebýt kontroverzní. Dostal jsem několik mailů, kdy mě opravdu lidé, kteří jsou uznalí, říkali, že je to správné, že jsme dali prostor i druhé straně. Já jsem to cítil taky tak. Nemusel jsem. Ale potom, co jsem slyšel, tak tvrdím jednu věc. Doslova a do písmene. Toto konání koresponduje s konáním Úsvitu. Jedná se o puč. A já jsem přesvědčen, že se s tím SPD vyrovná, že sice zásluhou těchto pučistů nebude tak úspěšná v eurovolbách, i když bych jí to moc přál, a hlavně, že to ustojí a nenechá se zničit jediná sněmovní, tedy parlamentní strana, která se pere o našeho českého člověka, o náš národ. A uvedu příklad. Tomio Okamura
spolu s dalšími vedl velmi dlouho docela složitá jednání, aby získal napříč sněmovnou, napříč všemi sněmovními stranami, aby získal dostatečný počet poslanců, kteří by zvedli ruku pro návrh SPD, který hodlali přednést, a to je novela zákona o exekucích. Protože současný zákon exekutorský v podstatě je likvidační pro dlužníky a mnozí z nich se do toho dostanou nevinně. Proč? No, protože se nejdříve platí exekutorům, potom státu, potom úroky, úroky z úroků, ale ta dlužná částka, ta zůstává neměnná. Ta tam pořád je, protože nikdo nemá tolik peněz, aby to zaplatil všechno najednou. Málo kdo. A tak neustále rostou úroky. Neustále rostou úroky z úroků. A jestli ty lidé, nešťastníci, co jsou pod exekucí, mají majetek, tak ty exekutoři je o něj připraví. A ten návrh, který připravuje SPD, nebo připravovalo SPD, a mělo souhlas už potřebného počtu, předběžný souhlas per huba, předběžného počtu poslanců, tak tím hádáním se ve sněmovně naprosto zbytečným, který tam přednesla, my viděli jsme to v televizi, dá se to najít, pan poslanec Volný, tak potom přišli ti poslanci z těch stran, které byly napadány a řekli, a vy chcete, abychom vám podpořili ten exekutorský zákon? Po tom, co se tady provádělo? Po tom, co váš poslanec tady vyváděl? Tak na to, pane Okamuro, zapomeňte. To je výsledek práce ve sněmovně pana Volného. Já jsem tam nebyl a toto, co říkám, tak mám od Tomia Okamury potvrzené ještě od dalších poslanců SPD. Takže na závěr k této pasáži znova říkám, nemám rád zrádce. A ze zrádci já se nebavím. A teď se podíváme na další věc. Popravdě řečeno, abych se vám přiznal, tak tady ty útoky na mě a na to tady byla zase na druhou stranu velké množství mailů, které mi dávali za pravdu v tom, že jsem dal prostor panu Volnému a kdybych mu občas neskočil do řeči, takže by mě vůbec k tomu slovu nepustil, což je jeho taktika právě proto. Ale já jsem to nechtěl hrotit, protože jsem s Tomiovi Okamurou slíbil, že to hrotit nebudu. Já už pana poslance Volného oslovovat nebudu, ale jestliže bude chtít se u nás vyjádřit, tak mu to umožním. Ale podle mých notiček, ne podle jeho, aby si říkal do nekonečna, co chce. Já to budu řídit. A pokud se mu to nebude líbit, no tak nebude slyšet. Tak, jo a ještě jedna věc. Jakýsi člověk, já tady nebudu hledat ten mail, napsal Kapale, když vysíláš, nežer. Jsou tam slyšet papíry. Tento člověk ve své ubohosti vůbec neví, že za celých 5 let jsem ani jednou nepil ve vysílání a nejedl. Tento člověk naprosto nechápe, že jestliže druhá strana má připravené materiály napsané a přehrabuje se v tom, takže ten mikrofon to šustění bere. Ale hlupáků je mezi námi hodně. Takže to je jenom tak na okraji. A teďka se podívám na... Tak, už to mám. Včera v 15.15 přišel mail od mailové adresy milan.kosatka@seznam.cz. Bylo to 15.15. Dotaz na Svobodné rádio. Dobrý den, vážení moderátoři Svobodného rádia. Zasíláme níže uvedený e-mail a prosíme o jeho zveřejnění.
vaše stanovisko a vysvětlení v pořadu na dopisy posluchačí s interakcí. Za všechny uvedené posluchače Svobodného rádia děkuje Milan, Severní Morava. Budu se k tomu vyjadřovat. Vážená redakce Svobodného rádia, ve Svobodném rádiu pravidelně vystupuje docent Radim Valenčík, mimo jiné člen Institutu pro sociální a ekonomické analýzy ISEA, jehož dominantním finančním partnerem byla dlouhodobě nadace Open Society Fund Praha, založená nechvalně proslulým Georgem Sorosem. V posledních pořadech s docentem Valenčíkem zazněly jeho názory, které svědčí o nekritickém a až kladném vztahu k islámu a muslimům. Toto se projevilo například v pořadu ze dne 7.1.2019, kde taky mimo jiné hrubě urážel posluchače Svobodného rádia výrokem: jsou naši nepřátelé rozumní muslimové, nebo jsme si nepřáteli my sami, ti, kteří jsme tady sparchantěli? V pořadu 18.2.2019 zase přiznal, že je zastáncem stavění mešit a že je pro legální migraci, jako by po podpisu globálního paktu o uprchlících existovala ještě nějaká jiná migrace. Po podobné nebo totožné rétorice, jako předváděl na Svobodném rádiu Jan Schneider, byla s dotyčným ukončena spolupráce. U docenta Valenčíka bylo v interakci dne 25.2.2019 naopak konstatováno, že jsme rádi, že ho tu máme. My, níže podepsaní posluchači a příznivci Svobodného rádia, nerozumíme tomu, proč docent Valenčík musí pravidelně se svými proislámskými názory vystupovat na Svobodném rádiu, a jsme hluboce zklamáni jeho výroky. Byli bychom rádi, kdyby v příštím pořadu na dopisy posluchačů s interakcí zaznělo vysvětlení a odpověď na naše dotazy. Proč se neměří každému stejným metrem a proč se Svobodné rádio v pořadech s docentem Valenčíkem zpronevěřuje svému poslání a svému krédu? Celý tým Svobodného rádia se nikdy nevzdá. Budeme bojovat do posledního dechu za to, abychom vám mohli přinášet pravdu. Vždy a za všech okolností budeme stát za všemi opravdovými vlastenci. Podepsán Milan Hrabovský. Břeťa Koláček, tam bylo v závorce, navrhuji ještě, aby pan docent Valenčík pohovořil o svém vztahu k islámu po chlapsku. Dále Dagmar Tisovská, Alena Vidláková, Miroslav Vidlák, Richard Vidlák, Jan Seidl, Milena Míčová, Leoš Budský, Marie Karlecová, Marie Darmovzalová, Bohuslav Bednář, Jindřich Stania. Jediného, na koho jsme měli telefon, teda Sonja Zikmundová, protože já jsem nechtěl volat nikomu, tak byl pan Leoš Budský, který nám oznámil, že on nic takového nepodepsal. Potom nám taky zavolal, že když se spojil s panem Milanem Hrabovský, který si dává přezdívku Kosatka, mimo jiné, pane Hrabovský, kosatky jsou velice inteligentní, kteří si značují týmovou spoluprácí. Já si myslím, že vaší přezdívkou urážíte kosatky. Tak, teď vemu to postupně. Tak za prvé, naprosto nechápu logiku oslovení. Dobrý den, vážení moderátoři Svobodného rádia. Proč moderátoři? My máme totiž dva moderátory. Jestli o tom, pane Kosatko, nevíte. Je to Iveta Richtaříková a Pavel Matějka. Jestliže slyšíte ve Svobodném rádiu můj hlas, hlas Soni Zikmundové a Martina Dukáta, tak to nejsou hlasy moderátorů. To jsou hlasy majitelů rádia. A to je sakra rozdíl, jestli to při své inteligenci chápete. Tak, další věc. Máme průměrnou sledovanost několik tisíc diváků denně těch pořadů. Zajímalo by mě, pane Milane Hrabovský, z kolika z těch desítek tisíc diváků, mimo jiné je to i přes 200 tisíc diváků za týden, 250, a dokonce některé pořady sledovalo 156 tisíc diváků najednou, například Štrasburské memorandum. Tak by mě velice zajímalo, kde berete tu drzost, že za všechny posluchače Svobodného rádia děkujete. Uvádíte tady uvedené posluchače. Další věc.
Finančním partnerem ten institut ISA, já vůbec nevím, že to existuje, a vůbec nevím, že to bylo financováno Sorosem, a vůbec nevím, že by tam docent Valenčík byl, tak je mi to úplně jedno, abych se vám přiznal. Mě nezajímá jeho minulost, mě zajímá jeho názory a jeho analýzy. Tak a tady teď už jsme toho, že urážel posluchače Svobodného rádia výrokem. Jsou naši nepřátelé rozumní muslimové, nebo jsme si nepřáteli my sami, ti, kteří jsme tady sparchantili? Pane Kosatko, to je urážka, když o sobě a o našem národu říká, že jsme sparchantili. A není tomu tak, kolik lidí volilo hnutí ANO oligarchy, který jde proti českému národu. Kolik lidí volilo sociální demokracie, který ve svém programu dlouhodobém má podporu NVO? Kolik lidí volilo Piráty a stále více jich volí, kteří jsou členy Antify, jejichž majiteli de facto a pláci jsou muslimové? Takže my jsme nesparchantili. Pravda, já bych takové slovo nepoužil. Ale u nás má každý právo, pane Kosatko, Hrabovský a další. U nás má každý právo vyslovit svůj názor. Já se vás zeptám jinak, pane Hrabovský, a vy další, Břeťa Koláček, ke všem se dostanu. Dagmar Tisovská, Anna Vidláku a tak dále, a tak dále. Jestli vám něco říká hrčení, volnost, rovnost, bratrství. Původně jsem to chtěl říct francouzsky, ale raději to řeknu česky. Jestli vám něco říká význam francouzská revoluce. Jestli o ní něco vůbec víte při své inteligenci. Tam totiž vystupoval jakýsi člověk, jmenoval se Voltaire. A shodou okolností to byl jeden z největších myslitelů své doby. A nejenom své doby, ale vůbec historie. Existoval tam taky takový institut, jmenoval se to konvent. A tam nesouhlasil s jedním z diskutujících. A tehdy Voltaire pronesl okřídlenou a historii prověřenou větu. Já ji zopakuju. Pro vás, kteří jste napsali tento dopis a podepsali. Vážený pane, s vašimi názory bytostně nesouhlasím, ale budu se do krve bít, abyste je tady mohl svobodně pronášet. Toto řekl Voltaire v konventu. A u nás, i když Svobodné rádio nesouhlasí, a my jsme to jasně řekli, s postojem docenta Valenčíka k migraci, protože tam má osobní důvody, tak má právo to pronášet. Protože někteří z vás volali po pluralitě názorů tady. A když tady je jiný názor, tak se 13 lidí rozčiluje, že jsme si dovolili vzít pana Valenčíka, který je pro islám. Já jsem mu oponoval tehdy. Tak, pane Kosatko Hrabovský, tento dopis je dopisem lidí, které jsem považoval za přátelé rádia. Je to dýka do zad. A já nemám rád, když mě někdo vráží dýku do zad. Takže, pane Hrabovský, Kosatko, dnes vám odešlo vašich lednových 50 korun příspěvku Svobodnému rádiu. Zpět. Zaplatil jsem těch 50 korun ze svého. Od vás. Žádné peníze nechci. Tak mě neposílejte, prosím. Břeťa Koláček. Pan Koláček zneužíval Svobodného rádia ke svým soukromým akcím. Volal pravidelně do tohoto pořadu a upozorňoval na ty všechny akce, které dělá.
My jsme nedohledali jeden jediný jeho příspěvek Svobodnému rádiu. Pokud, pane Koláčku, jste nám někdy přispěl, prosím na mail pošlete mi datum, částku a číslo vašeho účtu, bude vám to posláno zpátky. Dagmar Tisovská, totéž. My jsme byli tak hloupí, že jsme inzerovali a Iveta dělala džingly, dělala ten džingl na vaše pořady, paní Tisovka, ji trval celý den a jezdila k vám a vy se postavíte proti tomu, abychom si u nás mohli vzít kohokoliv. Já ještě se vrátím k tomu Schneiderovi. Pan Schneider, my jsme ho přestali zvát, já jsem ho přestal zvát, ne proto, že má jiný názor na muslimy. Já akceptuju každý názor, pokud je pronešen slušně. Na rozdíl od docenta Valenčíka pan Schneider urážel naše posluchače, když mu dávali dotazy nepříjemné, urážel i mě a nevidím jeden důvod, proč bych se měl nechat někým urážet. To je ten důvod, proč tady nevystupuje, nikoliv ten jiný názor na islám. Nehledě na to, že u pana Valenčíka jsme jasně sem řekl, že náš názor je naprosto opačný. Tak, teď jdu dál. Alena Vidláková, Miroslav Vidlák, Richard Vidlák. Předpokládám, že to je jedna rodina. Ani od ní jsme neviděli žádný příspěvek. Jan Seidl. Prosím pana Jana Seidla, aby mi poslal adresu, protože nám poslal a pravidelně posílal 200 korun měsíčně. Bude vám poslána na vaši adresu poštou tato částka zpět. Milena Míčová, tady jsem nejvíc zklamán, protože paní učitelka patří mezi inteligentní lidi. Totež. Pánem Budským jsme se vypořádali. Marie Karlecová, Marie Drahovzalová, Bohuslav Bednář, Jindřich Stania. Nedohledali jsme žádné příspěvky. Takže, kromě pana Milana Hrabovského, kosatky 50 korun měsíci lednu a Jana Seidla 200 korun, jsme nedohledali ani u jednoho tohoto jména příspěvek na provoz Svobodného rádia. Ale kritizovat ano, pomoci ne. Vážení, já nemám rád zrádce. Nemám rád lidi, kteří bodnou toho druhého dozad. A teď se podíváme na další mail. Jenom co to najdu. Tady. Vážený pane Kapale, dopis nás posluchačů Svobodného rádia nebyl namířen ani proti vám, ani proti rádiu. Nám posluchačům se nelíbily výroky pana Valenčíka, které vyzývají k toleranci islámu. Dopis měl tedy napovědět. A teď, vážení, poslouchejte. Buď ať se pan Valenčík takových výroků vyvaruje, nebo ať není do rádia zván. To je, paní učitelko, diktát. Vy říkáte, buď ať se náš host vyvaruje nějakých výroků, jako kdybych mu to mohl nařídit, a nebo abychom ho nezvali? Vy mi diktujete, koho si mám a nebo nemám přizvat? Vážená paní Míčová, já jsem se nikdy za celý svůj život žádnému diktátu nepoddal. Stálo mě to místo a 13 let dřiny v nákladňáku, ale nepoddal. A teď bych se měl poddávat diktátu vás, 13 lidí? Ani náhodou. Pokračuji. Opakované ostré kárání posluchačů Svobodného rádia by mohlo dovést elity k tomu, že je možné rádio odstavit bez jakéhokoliv odporu občanů, kteří střílí do vlastních řad. A tudíž se rádia nikdo v takovém případě nezastane. Možná se o tom pak napíše pár nesouhlasných článků. Tím nevyhrožuju, tím konstatuji fakt na základě přiloženého dokumentu Evropské unie. Tento dokument a jeho naplnění ohrožuje všechny alternativní zdroje. Zdravá kritika, PS, je přínosná, věřte mi, dává pohled z druhé strany. Vážená paní, myslíte si, že 13
posluchačů Svobodného rádia je veřejnost. Myslíte si, že nesouhlas s 13 posluchači Svobodného rádia je celá posluchačská základna rádia? Nebuďte směšná. Toto není nic jiného než vyhrožování. Pokud budete opakovaně kárat posluchače Svobodného rádia, tak vás zruší. To je vyhrožování. Diktát a vyhrožování. Ani jedno na mě neplatí. Je mi to líto, zvlášť u vás, paní Míčová. Ale znova říkám, ani za minulého režimu, ani za současného režimu, i přesto, že jsem byl 6x zatčen a vyslýchán, 2x mě odvezli v poutech, tak jsem se od svých zásad nepoddání se diktátu vyhrožování nevzdal a nevzdám se ani teď. Víte, člověk si kolikrát říká, a teď se vracím k tomu včerejší anonci, je ti to vůbec tohle zapotřebí ve tvých letech? A pak jsem dostal do pohledu okamžitě večer telefonát od Lenky Procházkové. A vynadala mi. A měla pravdu a říkala, kvůli 13 hlupákům, kteří neumějí nic, nic nedokázali, nikdo je nezná, by si chtěl skončit s nadějí pro tisíce a desetitisíce lidí, to si nemůžeš přece dovolit. Takže nebudeme končit. Ale zároveň se nebudu bavit se zrádci. Já ne. A teď vám přečtu několik mailů, které mi přišly na základě toho rozeslaného mailu, protože pan Hrabovský Kosatka tento mail neposlal jenom nám. On to rozeslal do všechny adresy, které má. A já jsem, když jsem domlouval pořad s generálem Blaškem na tento týden, tak pan generál mi říká, pane Kapale, já jsem se na Facebooku dočetl, že Svobodné rádio zrušili. A já se ptám, nefouká vítr odtud? Nevím, ale ptám se. Tak, tady mi píše hodně lidí, kteří nám říkají, abychom toto, tady třeba z Dánska. Pěkně vás zdravím, zkrátka z Dánska, pane Vladimíre. V nedělním večerní vysílání jste řekl něco, co mě opravdu velice překvapilo, šokovalo ohledně dalšího osudu vašeho rádia. Musím se přiznat, že rádio neposlouchám 24 hodin denně, takže netuším, co se stalo, že vás to přinutilo k tak závažnému prohlášení. Je mně naprosto jasné, že i když člověk něco dělá s opravdovým zápalem pro věc, ve kterou pevně věří, může nastat chvíle, kdy házení klacků pod nohy, nepřátelské projevy a tak dále už dosáhnou hranici, kdy má člověk chuť se na to prostě vyfláknout a zase si žít starým klidným životem. Já vás naprosto chápu, Vladimíre, a nemám nárok na to něco vám radit, doporučovat a tak podobně. A to se nám to všem kecá, my jenom posloucháme, zatímco vy a váš tým dře zadarmo od rána do noci a ještě se setká s nevděkem. Věřím, že se situace změní k lepšímu a dáte nám, tisícům vašich posluchačů, možnost i nadále sledovat vysílání Svobodného rádia, protože jinak byste vy a vaši kolegové nám všem velice chyběli. Dnes v 17 hodin si poslechnu, co se vlastně stalo a jsem si jistá, že už dneska dostanete podporu od mnoha posluchačů, kteří by bez vašeho rádia ztratili možnost být informováni o tom, co se fakticky děje u nás doma v České republice i ve světě. A nejen to, prostě byste nám vy všichni chyběli. Jak se píše na stránce Svobodného rádia, celý tým Svobodného rádia se nikdy nevzdá. Srdečně vás i vaše kolegy zdraví, Svatava z Dánska. Takovýchto mailů, já jsem, ta přišla
teď před chvilkou, tak takových mailů mi přišlo hodně i od lidí, kteří dostali mail od pana Hrabovského Kosatky. Například dnes v 15:30, 15:36. Nad dopisy diváku s interakcí. Pane Milane, nesouhlasím s vaším názorem. Můžeme být rádi, že svobodné rádio máme. Pan Kapal věnuje svůj čas dokonalé přípravě se svým týmem. Přiznejme si, kdo z nás by to dělal? S pozdravem Marie. A tady je to odpověď na mail, který opět pan Kosatka Hrabovský rozeslal všem adresám, které má. Vážení, to není snaha po nějaké konstruktivní kritice. To je snaha o dehonestaci svobodného rádia. Poslouchejte dobře. Ahojte vy extrémisté a rebelové. Tak jsem si poslechl na svobodném rádiu ze záznamu včerejší komentované zprávy a nestačil jsem se divit. Poprvé byli v tomto pořadu pozváni posluchači na pondělní pořad na dopisy posluchačů s interakcí, což se ještě nikdy nestalo. Pane Kosatko, lžete. V herlo lžete. Víte, kulovaný. Protože já na pondělní pořad občas v neděli zvu. Málo kdy, ale občas ano. Takže lžete jako obvykle. Tady V. Kapal bude závažný. Bude to velmi vážné a v podstatě jsou to problémy, které se mě osobně dotýkají, že by to mohlo znamenat konec svobodného rádia. To byste se smál, že jo? Jestliže máme takovéhle posluchače. Jinak, pane Hrabovský, Kosatky jsou velice inteligentní a nikdy by nenapsali Sonino jméno Sigmundová, ale vždycky Zikmundová. Opačně, víte, na začátku je Z, potom následuje měkké I, K, M, Un, Zikmundová. A ne tak, jak píšete vy. Nemáte ani tolik inteligence, človíčku, abyste se podíval na naše stránky, kde jsou naše jména uvedena správně napsaná. Je mi vás líto. Tak, Sonja Zikmundová. Ale my máme dobré posluchače. Ale i takové posluchače. Takže jsme kompletně odepsaní už i Soňou Zikmundovou. Zikmundovou, já to budu říkat správně. Pane Hrabovský, Kosatko, teda vaše úroveň myšlení mě zaráží. Se Soňou žiju řadu let. A vy si myslíte, že po takové řadě let bychom šli jeden proti druhému? Vám to muselo být naprosto jasné. Vlastně vám ne, já se omlouvám. Vám to jasné nebylo. Tak, jak to tak předběžně vypadá, bude se do nás silně, a to velice silně, navážet a urážet nás. Tak, jak to u něho bývá zvykem, když s ním nikdo nesouhlasí. Slyšeli jsme v páté všichni, co předváděl s Lubomírem Volným, ale za co? Pouze za vyjádření našeho svobodného názoru a na dotazy, které jsou naprosto legitimní a které by neměl být žádný problém zodpovědět. To mám jako pravidelní posluchači svobodného rádia jenom mlčet nebo se jenom chválit a nechat si všechno líbit? Tak by bylo dobré se taky k jeho výpadům postavit, slušně reklarovat a nikoli jeden jednotlivcec, ale pokud možno většina podepsaných, ale nikoli v SMS-kou, ale jedině přímým telefonátem do studia. Protože se naopak vždycky najdou neználkové a podlezavci a všeho druhu, kteří budou zase hromadně podporovat a chválit svobodné rádio, aniž by se byli schopni nějak rozumně vyjádřit danému problému. Takže se dobře připravte a držte si klobouky, pojede se hodně z kopce. Milan. Tak tohle to rozesílal pan Milan Kosatka Hrabovský všem těm, kdo měl adresu, převážně tedy s posluchačům svobodného rádia. Nemusíte se, pane Milane, dobře připravit. Já tady jasně prohlašuju, se zrádci a s lidmi, kteří bojují proti vlastní krvi v podstatě, proti svobodnému rádiu, tak já se s nimi nebavím. A to, co jste udělali, vás všech 13, se mohlo udělat úplně jinak. Mohlo se to vyřešit v klidu a ne tímto způsobem. Teď jsem dostal ještě tomu jeden mail. Dobrý den, pane Kapale. Akce Vulterin už probíhá na plné obrátky.
Nevím, jestli víte o velmi vážné situaci na svobodném vysílači vzniklé po 9. únoru, 5 let výročí, kdy dvě studia nepřijela na sraz a zahájila pirátské vysílání podporující podivné hosty a pomlouvající Pavla Hlávku. Vím o tom, vyjádřil jsem se k tomu, bylo to svinstvo. Tento týden bylo státním zastupitelstvím zakázáno vysílání seriálu o mafiích s propojemi na politiky, který vysílá pan Vítek, který má teď strach možná i o svůj život. Bylo voláno i Pavlu Hlávkovi. Tento režim je velmi nebezpečný a doufám, že se nepodaří eliminovat i vaše rádio. Ve velkém nebezpečí je i SPD. Určitě proti ním nasadí možné i nemožné a myslím si, že to bude mít zrcující následky, protože jim spousta lidí věří jen málo a nechají se ovlivnit. Navíc takzvaná aféra s panem Volným také asi zafunguje a budeme tak zase patřit k zemím, které do Evropského parlamentu nepošlou pravdivou opozici. Jako vždy, Češi nadšení oslové. Problém je, že BIS posílá na rozvrat vlasteneckých stran opravdové profíky, aby se dílo zdařilo. Není to v historii poprvé. Eurovolby u nás asi dopadnou opět katastrofálně a český národ znovu porazí sám sebe a ještě si k tomu zatleská. Tragédie. Vše dobré celému Svobodnému rádiu, s pozdravem Mirek Skalup. Takže k tomu Svobodnému vysílači. Já jsem se postavil na stranu Pavla Hlávky při tom pirátském vysílání a hlavně při tom svinstvu, co o něm ten člověk napsal. Co se týče toho vysílání pana Víteka Jiráska, tak pane Mirku, jestli nás slyšíte, zase bylo to způsobené jeho naprostou neznalostí. On totiž neví, že se nesmí ze zákona používat policejní odposlechy veřejně. Pouze na povolení soudu. Takže jestliže tam Vítek toto nezná, nemůže znát, protože já tomu říkám, že je politicky nepolíbený panic, tak on to odvysílal. Takže je jasné, že si ho policie zavolá podání vysvětlení, protože překročil zákon. My zákon nepřekročujeme. Ničem. Ale jinak díky za podporu. Já tady nebudu už, vážení přátelé, číst další SMSky nebo další maily, protože máme 6 hodin. A já se podívám. Tak, dáme si závěr této části. Nemusíte se na mě připravovat na telefonické rozhovory. Vás 13. Já s váma nechci hovořit. Už nikdy. Ani vás vidět. Protože se to dalo řešit jinak. Dalo se to řešit v klidu, po mailu a já bych vám to vysvětlil. To, co jste udělali, to je snaha o dehonestaci Svobodného rádia. A to nepřipustím. Takže, vážení, ale ještě jedna věc. My jsme tady oznámili, možná jsem to udělal naivně, že se cítíme s vámi, s našimi posluchači, být jako rodina. A víte, kdo je nejhorší nepřítel z rodiny? Zase člen té rodiny. Vždycky to tak bývá. 13 lidí mi to torčení potvrdilo. Nezlobte se na mě, ale já zaprvé nechápu, proč se obracujete na redaktory, moderátory. Ten pořad jsem dělal já. Nikdo jiný než já nerozhodují o těch hostech. Nikdo jiný. Tak jste se mohli na mě obrátit. Tak, jako se obracíte teď s vysvětlením, jako třeba pan Milan Hrabovský alias Kosatka, který tam, když se ozval pan Budský, tak ho tam honem nahradil jiným jménem. Kromě paní Míčové, která se mi ozvala a která si za tím podpisem tam stojí, tak já ty ostatní neznám. Ale věřím, že to taky, že jsou taky za to. Ať jsou. Ať jsou. Nemusí nás poslouchat. Nemusí. A znova říkám, jestli někdo z těch jmenovaných, a já je přečtu ještě jednou. Ještě jednou je přečtu. A prosím,
panu Milanu Hrabovskému dnes odešlo jeho příspěvek. Jestli pan Koláček nám někdy něco poslal, nevíme. Nedohledali jsme, myslím si, že ne. Stejně tak Dagmar Tisovská a ostatní, Alena Vidláková, Miroslav Vidlák, Richard Vidlák, Jan Seidl, jakmile získám adresu, půjde Janu Seidlovi zpátky 200 korun, dále Milena Míčová, Marie Karlecová, Marie Darmovzalová, Bohuslav Bednář a Jindřich Stania. A teď se podíváme na to obnovené jméno na místo pana Buckého, který se proti tomu ohradil. Tak na 9. místě je Zdeněk Schreier. Tak i pana Zdeňka Schreiera prosím, pokud nám někdy něco poslal, na náš mail, který je uvedený na stránkách, pošlete nám datum, vaše číslo účtu a částku, dostanete ty peníze okamžitě zpátky. Od lidí, který nám vrážejí kudlu do kapsy, peníze nechceme. Na tom jsme se shodli celý tým Svobodného rádia. Vážení přátelé, teď mi dovolte jít, abych na 10 minut si odskočil, protože se musím napít. A jak jsem jí říkal, tady ve studiu nepiju zásadně ani nejím. A taky si musím jít odskočit ještě někam jinam. A ještě než pustím Pravdu Aleš od Jarka Nohavici, protože tady se jednalo o Pravdu Aleš, tak se musím přiznat, že tento dopis, tento mail a hlavně ty podpisy mě velmi, ale velmi zaskočily. Já jsem zvyklý na dennodenní útoky sluníčkářů, různých jandovců a tjany, ale z našich posluchačů, kteří navíc byli na našem sjezdu a chtějí mi diktovat, koho si smím pozvat a co tam může říkat a ještě vyhrožovat, že když budu ostrý na posluchače Svobodného rádia, takže nás zruší, tak to už bylo přes čáru. Takže já se omlouvám, ale musím si jít na 10 minut odskočit. Tak jsem tady, omlouvám se. A ještě jeden, teď mě upozornil Martin Dukát, pro ty, kteří tam napsali ten dopis a podepsali ho. Několikrát jsem vysvětloval lidem, kteří mi napsali mail, postoj náš k islámu a postoj pana Valenčíka a vysvětloval jsem, že má u nás právo každý na svůj názor, i když my s ním nesouhlasíme a také jsem to jasně řekl. Takže tak asi. Tak. Dobrý den, pane Kapale, jelikož jste mě napsal zrádce, končím tímto s vaším takzvaným rádiem. Vymažu vás z přátel na Facebooku. Obratem pošlu vám vyučtování za poslech vašeho rádia. Paní Tisovská, Dagmar Tábor. Děkuji za vymazání, ušetříte mi tím práci. Za prvé. Za druhé, jestli jste nám posílala někdy, my jsme to nenašli, nějaký příspěvek, pošlete mi datum, částku, dostanete to zpátky. A teď to vyučtování za poslech našeho rádia. To nám chcete poslat nějakou částku za to, že jste poslouchala naše rádio? Paní Tisovská, prosím vás, nebuďte směšnější, než jste. To je přece nesmysl, aby nám někdo posílal vyučtování. Tady mi přišel nepodepsaného. Jo, a ještě jednu věc, vážení. Nebudu číst, zásadně nebudu číst SMSky, které nejsou podepsané. To samé tady, nepodepsané. Nečtu. Pane Kapale, díky za odpověď. A podobně jako mnoho posluchačů Svobodného rádia vám vyjadřuju podporu. Jste pro nás mnohé ostrov jistoty vlastenství a pravdy. Přeji sílu, podepsána Marie. Paní Marie, děkuji. Nejenom za sebe, ale za celý tým Svobodného rádia. A musím vám říct, že kromě nemocného Pavla Matějky jsme celý tým Svobodného rádia toto řešili. A to, co jsem tady říkal, tak zatím si stojíme všichni. Takže
teď hovořím za všechny. Vemu teď telefon. Dobrý večer nebo dobrý den, slyšíme se? Dobrý podvečer. Haló? No, slyšíme se, už vás slyším. Ano, já vás slyším. Stište si rádio. Jo. Jo, ono mi to nešlo nějak lepnout. Omlouvám se. Dobrý podvečer, pane Kapale. Já jsem z toho všeho strašně špatná. A chci vám jenom říct, že to, že naprosto souhlasím s tím, co vám řekla paní Lenka Procházková. Prostě chci, abyste to nevzdával. Kašlal se na tyhle blbce, který se akorát na vás přisáli a zneužili. A prostě chci, abyste vaše rádio pokračovali v tom, jak jedete, naprosto svobodně. Vy tu, že jste dal prostor jak panu Okamurovi, tak panu tomu Volnýmu, tak to bylo jedině dobře. Tím jste dokázal, že prostě jste nestranej. Že opravdu vyznáváte svobodu. No ano, proto jsem tam pozval pana Volného. Já s ním nesouhlasím, ale má právo si tady ten svůj názor říct. To je přesně tak, to cítím já, ano. Ano, no, takže jenom tohleto, víte, já jsem taková obyčejná ženská. Děkuju. Tak jo, děkuju za podporu. A s paní Lenkou příští týden s paní Lenkou Procházkovou budeme mít příští pořad s názvem O lidské zlobě. Moc se na ní těším. Včera jsem si pouštěla film Ucho a můžu vám říct, že jsem ho neviděla 20 let a že to teda úplně zase v dnešní době je ještě horší, než to bylo v té době. Je. Tak jo, díky moc, paní Jitko. No. Taky, nashledanou. Tak, teď vemu zase SMS-ku. Se omlouvám, že nevím, anebo tady někdo volá, tak mám telefon. Dobrý večer. Dobrý večer. U telefonu je Petr Luft. Zdravím vás všechny, zdravím posluchače. Já bych dlouze nechtěl mluvit, jenom bych vám chtěl vyjádřit v tuto těžkou chvíli podporu mojí absolutní. Jsem váš dlouhodobý podporovatel, ano, který se prezentuje svým jménem od samého začátku. Takže ještě jednou vám vyjadřuju podporu vám i vašemu celému týmu. To je všechno, co jsem chtěl říct. Děkujeme moc. Mějte se hezky. Naschranou. Naschranou. Víte, ono to je opravdu velmi těžké, protože těch SMS-ek je strašně moc, asi to všechno nestihneme. Dobrý večer. Z pana Volného čišila nenávist a měla jsem pocit, že se panu Okamurovi mstí. Není to dobrý člověk. Měla jsem ho za sympaťáka, ale zdání klame. My budeme volit SPD a děkuji moc za vaše pořady. Jste nejlepší. Děkuji, Ludmila Hudcová. Já jsem zapomněl říct ještě jednu věc k panu Volnému. SPD se ostře staví proti obchodu s chudobou. Pan Volný je obchodník s chudobou. A já jsem se na to Tomia Okamury ptal a on říkal, že se to dozvěděl až později. Takže jenom, abychom věděli, o kom je řeč. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Pan Bucký, Lehoš. Zdravím, pane Bucký. Já totiž bych chtěl něco rozdělit posluchačům a pro všechny, takový, jako je pan Hrabovský, protože se mě vůbec nelíbilo, proto jsem se ozval ohledně toho, že mi tam podepsal. A jestli můžu, tak já bych chtěl pozdravit všechny posluchače Svobodného rádia a celý tým Svobodného rádia. A předevčírem jsem obdržel e-mail od jistého Milana Hrabovského alias Kosa, petici ohledně nesouhlasu s výroky Radima Valentíka ze dne 7.1.2014 a 18.2.2019 a 25.2.2019, kde mělo zaznít ve vysílání Svobodného rádia, že podporuje islamizaci a vysavomečit naši území. Informaci jsem zjistil, že nebylo tématem islamizace, či téma islamizace bylo vyprovokováno posluchači v druhé části, která je určena pro interpelaci. Pokud vím, nezaznělo, že podporuje islamizaci a vysavomečit, ale že mu to nevadí a to je podstatný rozdíl.
mě osobně vadí, ale není to důvod, proč bych se měl podílet na rozvíjení dobře rozběhlý projekt, jako je Svobodné rádio, které informuje o tom, co se děje jak u nás, tak i ve světě, a to pravdivě. Když jsem si všimnul z několika předvolebních kampaně, že Pitálkové na Facebooku se označují rádoby za vlastence a před volbami otočí, jen aby se zviditelnili. Pro mě není nebezpečí nějak byro pana Valenčíka, ale rozhádanost vlasteneckých jednotlivých hnutí, ze kterého především těží ODS, TOP 09, ČSSD, Piráti a mnoho další. Pokud nedokážeme se domluvit... Pane Buzký, moc krát děkuju, ale zkraťte to. Máme málo času. A já už to je konec. Tak jsme skončili. Čtvrně, že se někteří, co se chtějí zviditelňovat, rozbíjí a týšky a rozbíjí to, za co několik bojujeme, a tohle já podporovat rozhodně nebudu. A pochopitelně držím palce Svobodnému rádiu a s paní Lenkou Procházkou plně souhlasím. Tak a udělala dobře, co mám vynadala, že se to ukončí. Díky za zavolání. Taky děkuju. Naschledanou. Tak teďka vemu zase SMS-ku, omlouvám se, teď jsem to tady vypnul. Tak tady mi poslal, co urážíte paní Tisovskou, Břeťa Koláček, dejte si do pořádku telefon a neurážejte. Byl byste tak hodný a omluvil se paní Tisovské, popletl jste telefon, jste dobrý popleta, zrád se Břeťa Koláček. Jestli jsem popletl telefon, tak se omlouvám, protože mě se tam objevilo jméno Dagmar Tisovská. Tak jestli to tak nebylo, tak se paní Tisovské velice omlouvám. Opravdu velice omlouvám, to nebyl úmysl někoho urážet, ale objevilo se mi tam jméno paní Tisovské. Tak. A podpis zrádce, pane Koláčku, napsal jsem se dobře. A paní Tisovské se znova velmi, velmi omlouvám. Tak, mně se tam objevilo to jméno. Tak... Další SMS-ku vemu, protože tady jsou zase některé nepodepsané, tak ty já radši nebudu. Tak. Pane Kapale, měli jsme občas spolu nějaké názorové spory, ale nyní stojím plně za vámi. Jsem a byl jsem volič jediné vlastenecké strany SPD a ježišmarja. Tak teď mi to zase uteklo, protože tady mi skočilo do toho telefon nějaký. Držím palce a také ze Severní Moravy zatím víc než vy z Čech volby prezidenta na Slovensku. Mohou též ovlivnit nejen dění v Česku, ale v celé EU. I na to držím palce doktoru Harabínovi. I my pořad o toho času dramatické situace na Slovensku před volbami by stál na Svobodném rádiu jistě za to. Mám také už kolem 70. roku a bylo by jistě jednodušší těch pár roků života si užít klidu. Proto si vám vážím, že i v těch letech dál bojujete za nás, náš národ a dosud mlčící většinu. Věřím, že se i my spolu ještě dožijeme, že na všechny zrádce národa brzy dojde a vaše osobní obět vest alternativní rádio proti těmto idiotům, co vám zpívali, nebude marná. Držím palce a nechte se otrávit. Igor od Ostrava. Pane Igore, děkuji za poznání. Chtěl bych si o panu Harabínovi s někým popovídat ze Slovenska, bohužel nemám žádný kontakt. Tak dobrý večer, telefonát. No, dobrý večer, vážený pane Kapale. Já jsem chtěl jenom tu věc, že jsem vám poslal asi námět na český a jsou to, který tam na Svobodném rádiu, přesně to. Pak jsem se ohradil ohledně toho, jak postupuje SPD tady u nás v Baku, a napsal jsem mi, že na mě pošlete policii. No, v současné době vítám to, co říkám, že prostě se vám vrací, to prostě zaslal. Prostě tě napsanou. Já jsem nikomu nic neposílal. Vlastně si se mě s někým splet, pane vážený. Nepředstavil se ten člověk, nevím, kdo to byl. Vemu zase telefon, SMS-ku.
Dobrý večer všichni. Člověk to zní hrdě, napsal kdysi pan Gorký. Po tomto pořadu bych si s ním ráda zapolemizovala. Jak smečka pejsků, je to trapné a ostudné. Pane Kapale, už nechte ty mořské živočichy být, nestojí za to. Od lidí nelze nikdy očekávat vděčnost ani uznání, i když jim zachráníte život, seřvou vás za to ještě. Zasmějte se té malosti a hlouposti, pokožte rameny a jděte dál, potřebuji vás. Palce drží Denisa. Paní Deniso, já to nevzdám, to bych udělal právě těmto lidem radost, ale zase na druhou stranu se musíme uznat, že stokrát nic umořilo vola. Tak teď je mu další SMS-ku. Jejich... Zdravím a velesklon. Prezidenta Zemana v pořadu Soukuba prašivě a jedovaté maso z Polska zase až tak nezajímá a není to prý pro něj tak důležité. A v agendě ministerstev se to prý stává a evidentně o tom to nechtěl mluvit. Je to možné? Nechal si nařizovat i z Bruselu, co máme žrát? Mají tam panáci mozek a co pimprla ta od nás? To se nikdo z nás neozval. Díky krvopřísežník Honza z Kralu. Držte se. Pan prezident Zeman se v poslední době chová tak, že mu přestávám rozumět. Pane Kapole, držte se. Čelíte zlu, které se snaží jen ublížit. To není rodina. To jsou jen nějaký kukačci, nějaká kukačcí mláďata, ta, co se snaží zmařit slušný domov. Velice si práci vás všech vážíme. Olga z Českých Budějovic. Děkujeme, protože pro takové lidi, pro vás my to rádio děláme. Vážený pane Kapal, budu dnes reagovat na dopis od Dagmar Tisovské. Je to neskutečná zrada nejen na vás, ale i na mne a další vlastence z Tábora a okolí. Je až zarážející, že minulou středu, když jsem dal já a má manželka k dispozici prostory pro jejich aktivitu, o tomto dopise nepadlo ani slovo. Vnímám to naprosto stejně jako kudlu do zad a jako pokus zhatit jakékoliv vlastenecké aktivity, ale především to vnímám jako pokus diskreditovat svobodné rádio. Je naprosto nepřípustné, aby pár lidí chtělo diktovat, koho máte zvát, či jaký má mít dotyčný názor. S pozdravem Jindřich Pavlis. Rád k tomu řeknu své. Děkuji, pane Jindřichu. Jenom bych ještě dodal, Iveta Richteříková pro paní Dagmar Tisovskou dělala jingle. Dělala ten jingle na ty její pořady trval 2 dny práce. Dělali jsme to rádi, říkala Iveta, ale já jsem poprosil, aby si k tomu řekla příští týden v Dynamitu své sama. Nechci hovořit za ní. Takže asi takhle. Teď vemu ještě telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena. Pozdravuji vás a pane Kapale, máte opravdu 100% pravdu. A zjistila jsem, že v Ostravě pán Volný, on si prostě chtěl 1000 podpisů podepsat, aby si založil stranu novou. Takže je to zrádství a já mám dojem, že to bude od ANO až od Pirátů, ODS, KDU, sluníčkáři, neziskovky a muslimy. Takže tenhle člověk šel zradit. A tady tohle je všecko na pokyn, jedině aby se to všechno zlikvidovalo, tak on byl určitě nějak na to navázaný. Takže Ostrava, jsme se dozvěděli, 1000 podpisů pro pana Volného, aby si udělal stranu, toto je zrada. Lidé, proberte se, prosím vás. Lidmi nám tu chystají zdravotní pojištění, si platí důchodci. Děti vám mohou umírat před očima, protože na pojištění nebudete mít. Muslimi nás chcou zabít a vy takhle děláte. Proberte se, prosím vás, zachraňte svůj národ. Nenechte se ničit Volným. To je zrádce, to je nachystaný Babišem určitě. ODS, KDU a takový neziskovky, sluníčkáři. To bude puč, tohle to bude puč a zrada. Zdražování máme denodenně. Pojištění si platit a nás chce úplně vyhubit, aby jsme byli chudý národ, aby jsme byli žebrota a zničení pomalinku a likvidovali se tady pomalinku paní a máme Jelenko, tady paní... příliv muslimů. Děkujeme moc. Přeju vám, ano? Děkujem. Další naschledanou. Dobrý den, další SMSka. Pane Kapal, měl bych dodat, co si myslíte osobně o současné situaci ve Venezuele a druhý dotaz, co si myslíte o akci Prague Pride. Za mě je to pochod úchylu. Děkuji, Daniel Čapek. Tak ve Venezuele to je úplně jasná agrese Spojených států, protože
předešlý prezident, který pravděpodobně byl zabit, Hugo Chávez, začal znárodňovat především ropný průmysl, což se Američanům nelíbilo. Současný prezident, který byl legálně a legitimně zvolen, v tom pokračuje, a proto tam nasadili pátou kolonu, která do čela té poslanecké sněmovny vynesla zrádce Guaido, a ten se teď snaží sebe víc svrhnout legitimně zvoleného prezidenta. Budeme o tom hovořit s našimi hosty. V pátek tady bude politolog Oskar Krejčí, se kterým o tom budeme mluvit, a to je člověk, který to přednáší na vysoké škole, takže budeme mít informace od odborníka. Tak jdeme dál. Pane Kapale, výraz parchant těli pan Valenčík použil. Já jsem to nespochybnil. Já jsem jenom říkal, že my jsme národ, že použil slovního spojení, my jsme národ spartantělí, to znamená i sebe do toho zařadil. A to jsme. Já bych to takhle nepoužil, toto slovo, ale podívejme se, jak to volí. Jinak já jsem vám dnes žádnou SMS neposlal a prosím, uveďte to na pravou míru. Děkuji, Dagmar Tisovská. A už jsem se omlouval, paní Tisovská, opravdu mě tam vyskočilo jméno Dagmar Tisovská, takže proto jsem o tom hovořil. Nevím, jak se to mohlo stát, takže se ještě jednou opravdu hluboce omlouvám. To patřilo tomu, kdo to tam poslal, možná, nevím, tomu, kdo tam poslal tu ošklivou SMSku, že mi bude účtovat za poslech rádia. Já, kdybych tam to vaše jméno nefigurovalo, tak bych o tom vůbec nemluvil, protože jsem říkal, že nebudu číst nepodepsaná jména. Teď se mi snaží dovolat neznámý volající. Pane neznámý volající, máte smůlu, s neznámými volajícími já se tady bavit nebudu. Další SMSka. Dobrý večer, pane Kapale, dnes mi to stále vypadává, ale asi je to u nás. Máte pravdu, paní Ivo, u nás jsem neměl jeden jediný výpadek. Tady mi to ukazuje graf, jeden jediný výpadek, tak to bude asi u nás. Poslouchal jsem na Svobodném rádiu jak Tomio Okamura, tak Pátek Volného velmi pozorně. Po jeho vystoupení jsem si začal spodovat body z minulosti. Bylo to velmi nápadné, že si v přestihu připravoval půdu v ČT a poslanské sněmovně, aby vůbec lidé věděli, že nějaký pan Volný je. Když si vezmu, jak byl na vystoupení vybaven nejen stanovami, že šel za něco bojovat, to on tam šustil těmi papíry, jak tam na to reagoval nějaký pisatel. Jen shrnu můj pocit, pan Volný se dlouho na toto chystal. Já jsem ráda, že Svobodné rádio je. Děkuji, Iva. Ano, je to tak, dlouho se na to chystal a podle mě to je přesně okopírovaný puč jako v Úsvitu. Dobrý večer. Dobrý večer, prosím vás. Hovořím s panem Kapalem. Hovoříte ve vysílání, prosím. Já se omlouvám, já jsem se zapomněl představit, jo, já jsem jenom upozorňoval na podvody pana Hrnce, jo, kde se mě nakonec přizná, že podvody se podobné dějí na jiných stranách, a jsem Luboš z Blanska, jo, a jestli na mě nespomínáte, je to divné, protože jste četl 4 metry, které jsem vám tam poslal pro lidi, aby obohatil vaše Svobodné rádio. Naschledanou. Tak to nebyl dotazány. Vážený pane Kapale, hluboce se před vámi všemi skláním. Ti hlupáci, co vás napadli, vám nesahají ani pomalíček. Oni ještě nevědí, že toto se jim jednou vrátí. Moc vám fandím a držím palce. Vladimír Zábřeh. Máme jenom vás a SPD. Díky za vše. Ano, já to děkuju vám. Opravdu máme tady jednu jedinou stranu, která je v parlamentu, protože druhou stranou je dělnická strana, která má podobný program. Bohužel se do parlamentu nedostala. A takže nesmíme připustit, abychom byli malověrní a dávali zapravdu zrádcům, protože to už tady jednou bylo. A Tomio Okamura mi řekl, že už druhý Úsvit nepřipustí,
A právě to konzultoval s Matejem Salvini a ten mu poslal ta slova, která já jsem o tom stromku, jak se musí odříznout, která jsem citoval z dopisu Matea Salviniho. Tak další. Vážený pane Vladimíre, je mi zle z těch lidí, kteří se k vám otočili zády. Zle. Oni asi ani neuvědomí, kolik úsilí, práce a osobní statečnosti vás to stojí. Vašim pořadům dáváte celé vaše srdce a duši. Marie, děkuji. Paní Marie, je to tak, dáváme do toho nejenom já, ale všichni do toho dáváme všechno. A navíc tady někdo mi napsal, nějaká jakási paní Miluše, že nás platí, naši posluchači. Nás neplatí naši posluchači. Naši posluchači svými příspěvky, a my za ně moc a moc děkujeme, platí vysílání a provoz toho rádia. Ale takovým lidem asi nemá smysl vysvětlovat, co takové rádio, pokud to děláte opravdu poctivě a platíte všechno tak, jak máte, kolik to stojí. Navíc jsou velmi drahé ty ochranné programy na to, aby to nevypadávalo. Například dnes mi to tady nevypadlo ani jednou, ale může se stát, že někde u jiného vypadává provider. To se může stát. Tak, pane Kapale, držte se, doba je zlá, zdravím Iva z Prahy. Je zlá, paní Ivo, a víte, já jsem byl opravdu tím dopisem zaskočen. Nejenom, já jsem byl zaskočen vůbec více věcí. Za prvé tím, jak se vyvrbil, nebo jak se vyprofiloval pan poslanec Volný, protože já jsem za ním i na Facebooku stál, ještě v době, kdy prohlásil Havla za vlastizrádce, a on potom tvrdil, že to vytáhl Okamura, přičemž je to lež. První, kdo to zveřejnil všechno na Facebooku, byl pan Volný. Tomio s tím nevycházel. Ten začal reagovat u mě v rádiu až na ty facebookové zprávy o všem, co se dělo pana Volného. Tak vemu další telefonát. Dobrý večer. Krásný dobrý večer. Telefonuje Jindřich Pavlis. Já vás zdravím moc. Já vás taky. A než se budu vyjádřovat v té táborské kauze, tak chci říct něco k panu Volnému. Když pan Volný si přesně načasoval té vaší diskuzi, že pana Okamuru někdo řídí jako Rotary klub, tak se zeptám, kdo řídí jeho od samého počátku. Já vám to řeknu. Pan Lahoda a hnutí Lečo v Ostravě. Ano. Jako z jeho strany je to prostě postavený megatunel, je to megasviňárna na všechny obyčejné lidi, které nějakým způsobem se SPD snaží hájit. Má manželka získala zastupitelský post, za 200 korun měsíčně hájí zájmy občanů Votic. Ano. Základní literou je spolupráce a ta opozice spolupracuje, až je to vládnoucím stranám velmi nepříjemné. A z tohoto kréda nikdo z nich neustoupí. A teď k tématu táboru. Já jsem tam dal prostor a ten prostor budu dávat dál lidem, kteří se chtějí scházet, vyjadřovat se a podporovat svobodné myšlenky a věcné konstruktivní věci, ať už v oblastní politice nebo v historii a v dějinách. Pro mě to bylo velmi zarážející, co vůbec dneska nějakým způsobem vyjelo z těch 13 podpisů. Vnímám to jako další podraz ve stylu pana Volného a je mi velmi smutno, že lidé, kteří jsou nějakým způsobem aktivní, a já byl rád, že to nemusí stát jenom na nás, ale že někdo aktivně činí, se zpronevěří tomu, že se hanlivě vyjádří o tom, jaké vy tam máte zvát hosty, jaké ty hosté mají mít, jak se říká, názory. A připomíná mi to rétoriku z parlamentu, kdo má být prezident, s kým se tady máme bavit nebo nemáme bavit.
a je mi z toho smutno. Nicméně, nikdy nevzdám svoje věci mít správně, nikdy nevzdám podporu Svobodného rádia, protože vás poslouchám velmi rád. A i když je teď před volbama, bylo to krásně načasované, ze své práce a úsilí nikdo z nás, z mý rodiny, prostě nepřestaneme. To je dobře. Ať už to bude bořit kdokoliv, jakkoliv, nic nás nezastaví. To je dobře, protože my se taky nevzdáme a já jenom doufám, že... A zase, takováto slova nás podporují právě v tom, že my čelíme těm podobným útokům dnes a denně, ale ty byly od těch sluníčkářů, od těch nenávistných kluků, takových těch, co jsou v těch neziskovkách, ale to, co mi přišlo teď, tak to mi opravdu připadalo jako rána dýkou do zad a docela mi to zasáhlo. Mně také, protože tu středu tam Ivetka byla, seděli jsme tam, bavili jsme se o věcných věcech, jednoznačně já jsem se tam vyjádřil, je důležitý spolupracovat, ať už je rozdílnost názoru jakákoliv. A je potřeba se vzájemně podporovat k dobrověci a ne štípkařit na tom, on se vyjádřil takhle a ten se vyjádřil takhle a tak se s ním nebavím. Prostě tahle ta retorika z parlamentu je tam jako kopírovaná. A vidím to prostě jako snahu, jako kdyby to byl infiltrát, který se přelípnul jenom něco, jo, na té spolupráci a při první příležitosti tomu vrazí prostě dýku dozad. Protože to je, ta myšlenka vzešla ode mě, aby se lidi scházeli, že jsme rodina a že jako rodina budeme vždyť pohromadě a že se teda budeme scházet v těch občinkách a tak dále, jak říkal Břeť a Koláček. A první věc přijde přesně ve zpětných vazbách od nich. Nechápu to, kdo to podepsal, jak to podepsal, znám jenom Břeťu Koláčka a Moniku Tisovskou, jinak nikoho. A je to pro mě docela dost jako no, poučení. Důvěřuji a prověřuji. Jasně, díky moc. Díky tak moc a doufám, že se zase uvidíme v květnu. Šťastné dny přeji. Nám děkuji. Naschledanou. Tak já teď mu zase nějakou SMS-ku. Dobrý den, pane Kapal, nedejte se, modlíme se za Svobodné rádio a za vaši pravdu. I vás, Moravy, děkujeme a moc děkujeme, protože aspoň vidíme, že většina našich posluchačů jsou správní lidé. Tak ještě přečtu ještě... Pan Koláček píše, pane Kapal, nepřevracejte pravdu, já nechci nic od vás za poslech rádia, naopak já pošlu vám. Pane Koláčku, neposílejte, my nic nechceme. Já vám tady jenom přečtu, co jste tam napsal. Vymažu vás, přátel, na FB, na Facebooku a obratem pošlu vám vyúčtování za poslech vašeho rádia, aby nebyl tam podpis, takže a byla tam předtím napsaná paní Tisovská, takže já nevím, ale každopádně, pane Koláčku, já od vás nic nechci. Nic neposílejte, dostanete to zpátky. Jde mu telefonát ještě, poslední, prosím. No, dobrý večer, pane Kapale. Tady vrátil z Poříčí. Zdravím. Já mám takový dotaz. V sobotu proběhla demonstrace na podporu Žlutých vest. Jestli to někde proběhlo, a potom má být 25.4. demonstrace od SPD a jestli to jako bude nebo nebude. Prosím vás, 25.4. demonstrace bude na celém Václavském náměstí. Svobodné rádio z toho bude dělat přímý přenos. Jo, takže to je pravda. Je to pravda. To je výborný. A druhá otázka, jestli se někde vůbec projevilo, že lidi podporovali Žluté vesty ve Francii v sobotu.
Já jsem se reakci nikde nedočetl. Vím o tom, že to bylo, ale žádnou reakci jsem nikde se nedozvěděl ani na alternativně, ani na mainstreamu. Takže se to ututlalo. Ututlalo celý. Ano, ano. Dobrá, takže jenom to, co jsme si natočili, my, co jsme tam byli, jinak se to celý prostě ztratilo. Ano. Ani Raptor? Neviděl jsem ani od Raptora, jsem to neviděl na Facebooku. Dobře, tak to je teda všechno, děkuji. Já jsem rád, že jsem potvrdil tu demonstraci 25. Ano. Mějte se. Děkuji. Naschle. Díky, naschle. Tak, vážení přátelé, tady mi píše paní tady mi píše paní Alena Horská, pane kapele, tady Alena Staněk, volám přes Skype z USA, takže se tam objeví neznámé číslo, takže proto jsem ho to, se to objevilo. Chci jen vyjádřit podporu, díky za vysílání. Paní Aleno, my děkujeme za podporu a doufám, že se zase uvidíme na velké dobré. Tak tady poslední SMSka budu muset končit. Zdravím, pane Kapal, vážím si vás, vaší práce, lidská zloba a závist umí poničit zdraví. Tak například pana Konvičku tak špinili, jak špinili a přitom je velmi vzdělaný. Buďte zdrav a vše nej, Sturinovská Lidmila. Paní Sturinovská, děkuji moc krát a já se omlouvám, ale vzhledem k tomu, že od 19 hodin mám pořad s panem bývalým místopředsedou s Josefem Skálou, kterého mimochodem jenom proto, že to byla druhá, to je druhý extrém. Na jedné straně se chce zničit něco, co funguje, a na druhé straně člověk, který chce pozvednout něco, co funguje, no tak se v podstatě eliminuje. Ale to je ta politika, ta je špinavá. Takže já se s vámi musím teď na chvilku rozloučit, protože se budu muset spojit s panem Josefem Skálou a v 19 hodin by jsme měli být spojeni. Pokusím se teda v 19 hodin a budeme si povídat o všem možném. A věřím, že to velké množství, které nás poslouchalo, tam vydrží. Takže tady jenom pro pána, co volal, takže Raptor to vysílal tu sobotu. Takže jasný, takže to já jsem neviděl, my jsme v sobotu byli na nějaké akci, takže jsme to neviděli. Dobrý den, ještě poslední SMSku. Pane Kapale, prosím, vydržte. A k panu Volnému, lhal ohledně paní Samkové, sama řekla, že nic jiného nemohl Tomio dělat. Jinak mu nevadí, že byla v ODS i v TOP 09. A pak ohledně voleb do EU. To, co četl, bylo trapné. To samé ohledně volby předsedy SPD, jak si neřekl, že to není volební sjezd. Hana z Ústí nad Labem. Ano, to už jsem mu tam také říkal, že to není volební sjezd. A v podstatě on řekl, že může kdykoliv na jakémkoliv sjezdu. Ale já si myslím, že k tomu nedostane příležitost a budu rád. Dobrý den, tak teď vám začnu posílat více a více klikat na reklamu a rozhodně podpořím i mezi známými. Ti vzteklí jsou k pláči smíchu a neprojdou. Martin z Moravy. Pane Martine, díky za to, že jste tam použil to známé heslo z občanské španělské války v 36. až 8. nebo 35. až 7. Dolores Ibaruri a to no pasaran neprojdou. Ano, my to taky takhle budeme muset říkat, neprojdou. Takže vážení přátelé, teď si dáme do 19 hodin přestávku a 19 hodin tady přivítám po Skypeu Josefa Skálu.